Pánové, před malou chvilkou nám skončilo utkání 10. kola Fortuna Národní ligy mezi Pardubicemi a Líšní. Domácí vyhráli 2-0. Byl to zápas proti skvělému soupeři a právě trenérovi Líšně bych dal slovo a poprosil bych ho, jestli by svým pohledem mohl zhodnotit ten dnešní duel. Tak já bych chtěl zaprvé pochválit velice, velice fotbalovou atmosféru na zdejším stadionu. Bylo nám jasné, že nastupujeme proti velice kvalitnímu týmu, který sice byl dneska oslaben o dva hráče stabilní sestavy. Nicméně chci svým hráčům poděkovat za výborný přístup k tomu utkání. To utkání, řekl bych, rozhodlo několik chyb, mezi nimiž byly i naše chyby a na to se hraje, když se jich dopustil Jeřábek, ale myslím si, že jsme odvedli velice kvalitní výkon a domácí s námi měli těžkou šichtu. To utkání rozhodli, jak už jsem říkal, chyby a těch se nedopustili jenom naši hráči, ale i jiní a to hrubě ovlivnilo, řekl bych, vývoj toho utkání, protože vstup do druhého poločasu, za první poločas jediná ani ne šance domácí, my si dáme vlastní gól, pak vstoupíme velice aktivně do druhého poločasu a vyloučení našeho hráče, které už dalo ráz tomu zbytku toho utkání, kdyby jsme hráli vabank a chtěli jsme vyrovnat a domácí v závěru skórovali, takže blahopřeji domácím výhře, blahopřeji našim hráčům k výbornému výkonu. Trenére, děkujeme za gratulaci, děkujeme za hodnocení zápasu. Samozřejmě obrátím se i na druhou stranu na trenéra Jirku Krejčího. Takže Jirko, zápas vaším pohledem. Takže v první řadě děkujeme za gratulaci. K tomu utkání, úplně utkání, který já jsem měl od pondělka narýsovaný v hlavě, můj scénář prostě. Viděl jsem tu Líšeň ve třech zápasech a totální riziko nahoru, vysoký pressing, silově výborně připravený mužstvo, dobře poskládaný, to není neskušený mužstvo, to určitě vidíme, protože spousta hráčů si tam prošlo první a druhou ligou a očekávali jsem prostě těžký utkání a to se prostě splnilo. Já dneska musím říct, že dneska vyhrálo šťastnější mužstvo, protože dneska ten fotbal byl hlavně o bojovnosti a o srdci a o chybách samozřejmě a o produktivitě. A my jsme samozřejmě z toho minima šancí, co jsme měli, jsme dali dva góly a soupeř tam měl taky svoje šance a podržel nás buď to letáček, anebo v závěru potom Šmíd. Takže já říkám, pro nás utkání s kvalitním, opravdu s kvalitním soupeřem, není náhodou na pátém místě tabulky a strašně si to uvážíme, protože to byl opravdu těžký zápas, ale očekávali jsme to. Takže klobouk dolů před soupeřem, který nás tady, bych řekl, možná nejvíc trápil, než jsme tady hráli a klobouky před našima hráčema, který si myslím, že umějí hrát fotbal, ale dneska to i odbojovali a což tomu někdy k tomu utkání patří a já si to vítězství strašně cením.